Hele, poslouchejte me. Čo by ste povedali na to, keby sme sa nejako zarobili na novom objave, vďaka ktorému by sme mohli zbohatnout? Napríklad nový druh mořského tvora. Jo, a kde chceš sehnat loď? Na kromě mimochodem nemáme žádné peníze. Chlapi, já bych o jedné takové lodi věděla. Jednu loď jsem zdědila po mém dědečkovi, který se plavil na moři a jen teda neumím kormidlovat. O to už se postarám, nebojte. Jako malý jsem se s mým otcem učil kormidlovat na mořských vlnách. Ani to, tak ukaž ten koráb. Dobře, tak pojďte za mnou. Co jste vzhůru tak brzo? Většina hostů ještě spí? Trvalo by to dlho, kým by som vám to vysvetlil, ale v krátkosti ideme vyplout na moře. Tak na moře jo. Hele, něco vám dám. Hele, není to moc, ale mám pro vás nějaké sušené maso. Mockrát děkujeme, ale proč nám toho dáváte tolik? Jste mi nejlepší zákazníci a navíc vám ještě dlužím za to, jak jste mi pomohli odtáhnout věci do spíže. No, já to tahat nebudu. Tak ja to seberu. Díky, Jonathane, tak co, vyrazíme pomalu na loď? Dobre, tak poďme. Jonathane, počkej! Dávejte na sebe bacha, mládenci. Nebojte se. No, abych plul na jich. Proč zrovna na jich, tam plují všichni, tam nic nenajdeme. Nazdar, díky, že ste na mňa počkali. Každopádne, o čem se bavíte? S Lukasem jsme se bavili, že bychom mohli vyplout na jich, ale mně to přijde jako kravina. Ja by som sa vyplavil na Černý západ. Tam veľmi málo ľudí pluje, skoro to nič nie je objavené. Nečekaj, když se tam potápí jedna loď za druhou. To dořešíme na lodi, když už je o ní řeč, pojďte za mnou. Chlapi, seznamte se, tohle je Grosa. Ani to. Ta veľká loď je opravdu tvoje? No jistě, že je. Tak to je úžasné. Tam musela stát minimálně tunu zlata. No, nevím kolik stála, ale hlavně, že je schopna plavby. Co tvůj děda sakra dělal za práci, že potřeboval takovou velkou loď? No dobře, řeknu vám to, když jsem byla malá, děda mi říkával, že byl rybářem, ale potom se ukázalo, že to byl pirát. Pirátem? Proč jsi nám o tom dříve neřekla? No, nebyl na to čas a nepřišlo mi to důležité. Pirát nebo ne, je to větší problém. Pokud chceme na moři zůstat dlouho, tak nám sud, který je z poloviny plný sušeným masa, dlouho nevydrží. Bude to chtít i nějaké jiné potraviny. Ovoce, zeleninu a hromadu pitné vody. Ale kdy jsi získal na to peníze? Když jsem měla lásku svého života. Avšak mě podvedla. Jediné, co mi po ní zbylo, je zlatý řetízek. Nemám ho, protože bych jí stále miloval, ale jenom protože je hezký. Každopádně věřím, že nějaký zvaťák z toho dostanu.
A opravdu ti nebude chybět? Opravdu ne. Byla to coura. No dobrá, tak přeji hodně štěstí. Děkuji. Děkuji, sám bych to všechno nepobral. Nemáš vôbec za čo. To by sme my skôr mali ďakovať za to, že si to koupil. Pravda, děkujeme, Lukasi. To opravdu nic nebylo, ale za ten nákup chci tu nejlepší kajutu. Jasně, pojďte za mnou, ukážu vám vaše kajuty. Tak tohle je ta tvoje vesněná 5hvězdičková kajuta. No, tohle mi jako 5 hvězdiček úplně nepřijde. Ale furt lepší jak spát na zemi. Tak prosím tě, ještě se stěžuj. A nezapomínej, že ta loď je moje, takže si nebudeš dělat, co chceš, a to, že budeš kormidlovat, nic nemění. Dobře, tak já se vybavím a ty zajdi za tím svým princem na bílém koni. Sere mě ještě víc a budeš spát v podpalubí na zemi. Dobře, omlouvám se. Jsem ráda, že jsi si dokázal mít pokoj sám. Našel, no. A ty si našel ten svůj? Ano. Tohle je ten pokoj. Počkej, čo? Si ze mě dělá srandu, že? No, pokud ti to vadí, tak můžeš spát na zemi v podpalubí. Není to, ale já jsem tady byl první. No, ale tahle loď je moje loď, moje pravidla. No dobrá, za to nějak přežiju. Přežiješ? A co mám říkat já? No, dobře, dělej si, co chceš. Plachty jsou napnuté. Kotva je zvednutá, kapitáne. Výborně. Tak se připravte. Vyrážíme vstříc dobrodružství. Zase prší. Vôbec by som sa nesťažoval, keby aspoň jeden deň bolo krásne. Ale prší krásne, to sa musí nechať. No nic, nedá sa nič robiť. Počkám, až prestane pršať a vytržu tú podlahu. Pane bože, to byla noc. Tyjo, neříkej mi, že už je vzhůru. No, půjdu se podívat ven. No, jeho rušit nebudu. Ať se vyspí. Dneska je docela krásně, pro jednou je hezky teplo. Au, do prdele! Ty vole, tak seš debil nebo co? Čo? Čo má za problém? Nemáš nic lepšího na práci, než tady vytírat? Mně to přišlo jako dobrý nápad. Jau! Co děláš ty, krávo? To byla facka na to, aby si zpamatoval. Opravdu je skvělý nápad vytírat po dešti. Hele vy dva, můžete se přestat hádat? Mezi tím, co se hádáte, jste si nevšimli, že tamhle je nezmapovaný ostrov. Však tam večer žádný ostrov nebyl. Včera večer byla mlha, tak asi proto. Ty jsi nějaká chytrá, že? Tak dost, nehádejte se. Co takhle se na ten ostrov podívat? Stejně nám nic jiného nezbývá, ale je tu problém. S touhle lodí se tam nedostaneme, je to tam moc mělký. Tak použijeme čluny. Které čluny? Myslíš ty, které jsi prohrál v pokru? To si nepamatuju. Jen přiznejte, že jste ho nenaložili. To je jedno, neřeš to, ale stejně, jak se tam dostaneme. Jste s nás cukru? Tak prostě poplavem. Voda vyzerá, že bude teplá. A verím, že trocha plávání neuškodí. No dobrá, ale až ti začneš žralok trhat na kusy, tak nevolej o pomoc. No dobrá, vemte si batohy a připravte se, ale neberte nic těžkého nebo něco, co se zničí, když se to namočí. Za 5 minut se sejdeme. No dobrá, koukám, že batohy máte. Kdybyste se cítili, že se potápíte nebo něco, tak přebytečné věci zahoďte. Přeju vám hodně štěstí a uvidíme se na břehu.